Čus lidi, vítá se Patrik 57 u dalšího videa a dneska tady máme cestu do Egypta. To je jasný, už vidíte, že letím momentálně, ale toto je takový smíšený vlog, protože tady bude prostě v tomhletom vlogu bude všechno, takže bude trošku delší než obvykle vlogy, ale snad se vám to i tak bude líbit, takže si vychutnejte tenhle ten vlog. Samozřejmě pak je ještě uvidíte až po tomhletom krátkým, po těchto krátkých záběrů z letu. Takže momentálně už jsem v Egyptě a jedeme autobusem do našeho super čupr hotelu. No, aspoň jsem si to myslel, že bude super čupr, jako neříkám, že byl špatný, ale nějaký extrém to ne, taky není, ale to vy za chvilku uvidíte. Takže momentálně jsem už na recepci a za okamžik přeskočí scéna a tam půjdu s rodiči už do našeho hotelu, no hotelu, nechápu proč říkám hotel, spíš jsem měl správně říct ubytování. No, za chvilku uvidíte, jak to tam vypadá. Tak jo, momentálně už jsme na pokoji a jak vidíte, nevypadá to úplně nějak špatně, ale nejlépe taky ne. Jak čau! Čus! Jo, tady jsem se divil, že ta televize má Netflix a Disney+. Samozřejmě už jste viděli ten začátek, ale tentokrát už jsme
na pokoji. Proč jsem vůbec zaklepal na tu zeď, ty vogo? No to jako hned dojde, když zaklepu na zeď, že? No samozřejmě už jsem na pokoji, je to tady docela jako good, není to nic extra velkýho, ale jak jste mohli vidět úplně hned vedle pokoje máme bazén, asi 150 metrů od nás je pláž a moře nádherné s pěknýma žralokama a nemá, to je jedno. A máme tady normálně chytrou TV, jo, chytrá TV. To je úplně super, normálně. Je to tady prostě jedna taková místnost. O pár dní později tady normálně byla nějaká show, prostě nevím, co to přesně mělo být, prostě můžete to sami vidět, já nevím, jako co to, jak se tomu přesně nazývalo, prostě nějaká show. A tak jsem se rozhodl to natočit a vám ukázat, jak to vypadalo. A jako docela, mě to jako překvapilo, bylo to docela pěkný a jako docela uměl suprové tričky, tak vám tady ukážu prostě sestřih těch nejlepších částí. Here we go. Everybody. Hey. Go. Yep. Ay, ay, ay. Our lucky man, Scott Miraman. Yo. Here we go. Trust. Anybody? Hallelujah. What a beautiful service. عايزين اجيب مركبة وانا ما بحبش كده لكل يوم اسئلة ما تبقى متكررة دماغي فيها Jinak dneska chci vám ukázat, jak vypadá moře, protože vypadá jako náramně suprově. Není to úplně, jak jsem si úplně na 100% představoval, je to trošku jiný, ale je to pěkné, strašně se mi to taky líbí. Jsou tam nějaké ty korále, pár rybičky různé, obrovské. Je jich tam jako docela dost, dokonce jsme tam viděli takovou snad 50 cm parybu a nějakou něco podobného rejnokovi. Možná to byl i rejnok, ale něco docela podobného to bylo. No a pak ty korále, kdy dokonce byl něco jako Nemo, nějaká taková ryba jako Nemo, vypadalo to jak Nemo, ale Nemo to nebyl, škoda. No, ale možná ho potkám. No nic, tak koukněte se, jak vypadá moře v Egyptě.
Tentokrát večer bude jedna taková special věc, jako vždy. Je tady něco, co by nebylo special? Nikdo se nehlásí, samozřejmě, jako vždy, jsem tu sám. Ale dneska večer tam bude takový, jak se to dá říct, show, jo, show, a to přesně fakír, ne, tenhle ten, ne. Fakír jako ten týpek, neboli v překladu se to dá tak jako říct, polikač mečů a takové ty akrobacie s mečem a tak dále, polikač ohňů, nebo tak se to dá nějak nazvat, každý se to říká tomu nějak jak chce, já se tomu říkám třeba polikač mečů, protože většinou si představím fakíra pod tím, že zasune ten meč do pusy a možná ho třeba i sní, co já vím. No, to je vše, co jsem chtěl říct, tak si tu show užijte, natočil jsem co nejvíc, se to šlo, jo, tohle točím jakože po, už, jako po. Proto jsem říkal, že dneska večer, sorry. Dneska večer to nebude, už to bylo spíš. Já jsem Patrik z budoucnosti, tak snad se vám to bude líbit.
Right now, it's gonna be the last trick in our Fakir show, but all of us together and Siami. One, two, three, go! Shishmare, applause, applause, applause for our Fakir man, applause! Hallelujah! Well done! Give me a hand, hand by hand. Taki, taki. Oh no, because let's give a big, big applause. Bravo, bravo, applause. Tentokrát pojedeme na loď. A ta loď nás odveze někam, kde jsou prej korále, žávy, delfíni, prostě všechno možný tam prostě by mělo být, možná nějaký ten žralok a já nevím, ale prostě, jakmile nás tam odvezou, tak samozřejmě si vezmu tu svoji kamerku a zkusím vám natočit zase co nejvíce z moře. Tak jo, tak si to užijte a hlavně lajkujte.
Ještě jsme taky byli na velbloudech a motokárách, ale motokáry jsem nemohl natočit, protože to strašně skákalo, tak jsem natočil toho velblouda a ukážu vám aj nějaké fotky, jak ty motokáry vypadaly a jak ta cesta tam cca vypadala. This is all you need, be your everything, yeah, I'll be your everything. Still too soon to feel, please just say it's real, more than just a thrill, not just in it for the thrill. I'm in it for the love, cause love it needs to touch it, you're pressing on my... Můj velbloud se jmenuje Arnošt. Ano. To je Arnošt, bílý. Tady ještě pár fotek, jak to vypadalo v tom našem resortu. No, a to je vše. Toto je konec tohle vlogu z Egypta, Marsa Alam, Dream Lagoon Resort. Snad se vám líbil, pokud ano, hoďte tam co nejvíce lajků, pokud se vám líbí celá tvorba na mém YouTube kanále a všechny má videa, hoďte tam odběr, vedle toho klikněte nebo klikni na zvoneček podle toho, jakou party děláš a sdílejte a komentujte. Čus lidi a uvidíme se u dalšího videa.